Ahoj, čau a nazdar, já jsem se vítám už asi teprve u třetího dílu z hry Diablo 3. A to vůbec nevadí, protože my jdem teď do hry. Já to jenom ukončil, ani nevím už kde. Už je to nějaký ten pátek, co jsem to naposledy natáčel. A teď jsem natáčel hlavně Poldu, který vás docela bavil. A dotočil jsem The Wolf Among Us, takže jsem na to Diablo trošku zapomněl. Tak se vracím, ať ten akt máme co nejrychleji za sebou a můžeme se pustit do nějaký další hry. Ha? A tady vlastně VASD funguje, jsem blbej. Tak. Teď open the... No. Jo, takže quest máme... Máme quest? How did Adrian pass? No, no. Počkat, quest. Garden door. A to asi bude tady někde vzadu. Proč mi to neukazuje? Kde mám úkol nebo... Skončili jsme někde u tenký brány, to znamená, že tam budeme sedět. Jo, mám už úkol. Už jsem to našel. Tak jo. OK. Find the cemetery of the fortress at the door. To nebude problém snad, ne? Oh. Hezky, už mám level 6. Krásný začátek. Splinter, Cože? Musí mě zabít. Jo. Hezky. Hezky. Scavengers are ugly, pathetic creatures who survive off of carrion and corpses, too diseased to live in the upper forest. I did once meet a rat to bring him large rats to him. But I'm sure the story is utter nonsense. That's good. Chup. No, I'm back. Yo. That's one. Look, that ain't any other for us. Tohle podle mě někde tady. Nahoře? Tak samozřejmě nahoře, že jo. Nahoře. Prvním takhle, mimo cestu. Teď to teda zvrátíme. Oh. Pojď. Ty mě nedojdeš, víš, no. Až to mi bylo nejasný, že ani nedojdeš. Hezky. Zpátky na cestu, tady ještě budou nějaký zvířata. Ježiš, tady toho je. Hop. Změnil zvířátka, OK. A pohoda, pohoda. O, oh, hodička. Bere, bere. O. Oh. Ach, on vybouchne. To je svině. Vybouchne. O, oh, o. Oh. Nechci s tím nic mít. Nechci mít nic společného. Vybouchne. A vybouchne i druhý. Arera. Co tady? Štít. Hele, štít, ale můžeme. Počkej moment. Můžeme luk, jo. My můžeme luk, jo. Aha, no. Zemečná, tady je mínus zemečná. Štít. To bych radši jen štít, ale si koupu tedy. 55 vitality. Regenerace life, asi koupu ani potion graf. Ale to 55 kovej. Oh, to je teď asi tak. Je paní. Pojď, pojď. Aha, já jsem v útoku, takže nemůžu. Oh, už by to chtělo vovko, fakt jo. Jsi z druhého boku, hop. Au. Ne. Čup, dobrý.
Vezmu si díl. Jdem nahoru. Tady. Ne. Koupa někde jinde. To je nebezpečný, to se nebude na vůbec tom vymlat. To se nedá mlátit, to je hruza. Kočky. Tak beru. Čop. Já to všechno dělám myší, jo, protože než bych jako zmáčknu ičko a tak, tak to zase překliknu. I když je fakt, že já tu ruku mám volnou, že jo, tu pravou, ta jednička je k ničemu, tak jako jo, můžu to dělat, ale já jsem prostě vždycky jak tomu kliknout, jo. A mi je to zlozvyk, ale co nadělám, vidíte. Jakoby. Tak je můj zlozvyk, no, ale já si ani lpím. Já se v útoku, za... Ale. Nemůžu jít od level 8. Ty vole. Šipky. Beru. Co s tím? Jo, počkej, já je. A oh. Oh, dobrý. Ale jako... Nic jiného, ne? Obě v kombatu už ne. Skilly. A! Ah, akceptuju. Teď už jsou? Jo, jo. To je lepší už, to je hodně lepší. A úplně jednoduchý. To je úplně teď jednoduchý. Oh. Bacha, bacha. Obavať. To je nádhera, to je nádhera, to je nádhera. Jo, jo, jo. Úplně jsou zelený jo, z těch myšitek. Tady ta smějnická. A ani je stíla plivnou. A, takže jdem dobrým směrem. Což tady? A, no a myšlenka, bacha na to. To já nevím, kudy jít. Tady vybíjí mimo cestu. Asi po cestí, či co podobám. Jo, a to jede. Tady něco nebude? Fakt nic tady nebude? Fakt tady nic nebude? Ne. Nic tady není. A už to máme. Jo, už vím, už si na tu mapu vzpomínám. Já jsem kus vola. Já jsem si dlouho Diablo nehrál, no. Ať tam je vidět. Tak jo, jdem. Tak. OK. Tak to nevím přesně. Ne. Tento. Nevím, do jakého mám líst, no. Šechfor. To je bude sranda. Tady máme jeden vstup. Tady by měl být druhý vstup. Je do toho mám líst asi kolem je. Uvidíme, jestli to najde. Když takový smradí. Dobrý, dobrý, žem. Oh, ale je to úplně jednoduchý jako. Úplně jednoduchý. Mají skill bonus. Teď. Jdeme na to. Zde něco najdem. Tak to není moc nebezpečný teď už. Oni to říkám, je to jako nic. Zmlácený na chvíli. Jaj prdola. Necháme tady takhle. Ty jo. To se nezdaj. Pacha na ně. Ha, tak teď jste to viděli, teď jste viděli mým to. Jo jo. Nechtěl bych. Hele. Grave robbers have defiled my tomb. Now my husband writhes in torment because I do not rest at his side.
Return my bones so that we may rest in peace. No, já si o tom moc nemluvil, ať to. Abyste si to dokázali třeba podle poslechu přeložit líp, než podle textu. Takže musím dělat text, byste neviděli, a já teď jsem jak si poslouchal a jsem blbej, jestli jsem to nepřečet, protože jsem to mohl přeložit přesně. Vlastně, no to jde pochopit z toho, co se teď stalo, že jo, ale vlastně teď kvůli tomu, co jsme my provedli, si povolala své prostě dcer. No, ne svoje, povolala prostě asi opět nekromaty. A my máme za úkol sebrat prostě, to vezme. Prostě tady ty, mám tam jako urna, je to prostě kalich, no, nevím, prostě voda. Hele, a už máme bose. Už máme lorda. Povoď, dojí kostlič, čau, vylete. Tráme, bez problémů úplně. Úplně bez problémů. Úplně bez problémů. Tak jo. Všem jdu. Co to je fakt ale lehký. Je to jo, to je jasně tohle. Hele, tak mám už i čepice. Jo jo. To hned se rozpadne. Tak máme kvezoto. První kvezotové a tedy na ten další. Place to play the ball. Počkej. Tak, to nechám. Ještě jedno. Místo lady. No to ti kašlu. A teď to, já tady nic nemám. Aha, pozor. No absolutně nepochopil, jak jsem toho měl dosáhnout. No dobrý, máme kuši. Chce se chápu k čemu má zbraně, když on jenom kluše furt, jo? Ale budíš. No, ten damage tam je, to už tam není, no. Ten damage to už je. Dám si to už teď a... No. No, dáme to tam, no. A on bude bez cheatu, na to kašlu a chci prostě mít zbraně. Víš co, kašlu na to bude bez cheatu. Bude bez cheatu, vypadá epicky. No, a teď máme, tak jdem dál, no. Mohl se to vlastně brát jako druhý takový quest. Jo, to je lepší. A z něho spadlo věcí. To je inventář. 12. Plus. Všechno minus. OK, našel jsem ty nejlepší. Tady máme ještě plusové věci. Tak, ukaž stránku. Jdeme po dobrý stopě. Nepojď. Azumki seem to believe that the goblins serve a great healing lord known as Greed. And furthermore, their portals lead to Greed's domain. Ludicrous notion, truly. Prečkové. Hned to schytali. To je. Jak si to, jo? Nech se na někoho jinýho, já tady jsem zjedevej. Bez problémů úplně. Já si zjedevším, že jsou... On fluše, on zase fluše. A jako zvedá se ta damage, jo, ne, že ne, jakoby, ale prostě když už má zbraň, tak ať ji využívá, že jo, dál. Máme to. Zkusíme. Myslím, že jsme to zrovna našli. Zkusíme ta druhý. Někde to být musí, že jo? Ono to je vlastně průchozí, se tak vezme. Tady už to duchové, to už vypadá zajímavěji. To už vypadá o hodně zajímavěji. Ale quest jsme dneska absolutně nedali. Jo.
Nemám problém. Tady musím něco vyřešit. Já se za chvíli ozvu, jenom to tady vystřílim. Pak to střihnem. Ale já budu v prostředním místě, se ani nehnu. Čup. Tak jo. Jo takhle, já jenom co čím dělá bylo, jo? To... Čas, jo, už se vzřímím. Tak já jsem zpátky. Aj! Ale po mě, špatná šipka, to se používá v lolku. Tak jo. Dneska to asi nedohledáme, protože mi byl už barmik a máme teď trošku času oba dva, takže budeme natáčet novou sérii videí. Tak snad to vydám dřív, aby to byla jako menší reklama. Ale jako zkusím do příště promyslet, jak je to tady s tím úkolem a jak to vyřešíme. Ty vole, nech mi vás zvířata. Furt mám přijde, jak je pohoda. Šup. Je tady to místečko. Hele, boss, další nějaký bossa. On se portne nebo co? Ne. Co má znamenat? Jo takhle, to je pro mě port. To je dost vinský od něj. Já už budu mít plný inventář. A tu damage dáme. Já tady budu potřebovat prostě damage u všeho, no. Ještě až stranu, že tady jsou. Oni vybouchnou, oni se navzájem ublíží, takže dobrý. To je řešen absolutně. Šup, to se krásně povedlo. Já jsem ale věděl, co to je za quest do hajzlu. Všelik nevím. To je jedno. No nic, tak já to teda už dneska... A to teda už dneska ukončím. Vy mi tak napište, jestli víte, co to je za quest, já to zkusím, já samozřejmě jako, takhle, jako co to je za quest, jo, to jako přečtu si, jo, ale, jak ho docílit? I když ne, nepište mi to, protože tím pádem projdeme víc věcí a jelikož máme jeden art, tak to smluvuje navíc dílů. A prostě příště to hodím sem, tady bude taky ještě jedna brána, to si pamatuju, no. Asi tady je taková brána, tak já si nemám blíz do toho, já bych byl trochu hořký, kdyby jste jako stačilo blíž do jedné brány. No nic, necháme to pro příště. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Samozřejmě jo, jakoby jako takový návod to není, je to spíš jako fakt cesta tím prvním aktem, jenom aby si každý prošel, aby jsem dokázal, že se dá v tom aktu i nějak jako si ušít hru. Takže pokud máte třeba startovní edici, tak samozřejmě není problém, můžete si s ní taky pohrávat a do nějakého určitého levelu, jo. Takže jakoby strana tady je. A to je prostě všechno, že pokud se vám video líbilo, dejte like nebo koment, čímž mě i sdílíte a mějte se krásně. Krásně zbytek dne nebo večera, podle toho se na mě díváte na to, krásný zbytek dne nebo večera, podle toho se na mě díváte a ahoj!